Volám sa Adrian Armani a toto je kvalifikácia na Battle of Urpin. Kde si ma? 20 na toč. 10. Dva, jeden, poď! Hát, mindenről kovácsosunk. Hát, mindenről kovácsosunk.
takže za něj mám ty? Problémy. Na, ne, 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 no, to je na nohle, ale to je na nohle, ale to je Thank you.
Erika, koliko? 5. Pojď ještě, pojď. Pojď ještě, pojď. Pojď ještě, Nohy!